V divadle Archa tento víkend svištěla o 106 joja. Konalo se tu totiž mistrovství Evropy v jojingu, mladém a pro Českou republiku velmi úspěšném sportu. To jo, moderní obsahuje kuličkový ležisko, díky tomu se točí daleko díl, dají se s ní dělat triky a díky tomu se dají dělat freestyly, vlastně, v kterých se soutěží. Česká republika patří mezi největší komunity v Evropě. Máme velmi silnou jojo asociaci, která má na to, aby uspořádala tak velkou akci. Systém šampionátu je podobný jako u ostatních sportů, ve kterých rozhodují o úspěších závodníků rozhodčí svými známkami. Dalo by se to trošku přirovnat ke krasobruslení, kdy nikdy vlastně ten člověk dělá na pódiu 3minutový freestyle a hodnotí to 5- až 7členná porota, která hodnotí technickou stránku i, jako, i jakoby uměleckou stránku toho freestylu a podle toho se vlastně určuje pořadí těch freestylů. Na šampionát se sjelo 150 elitních závodníků a stovky dalších nadšených jojerů ze 60 zemí světa. Ti nejlepší si to rozdali v 7 kategoriích, včetně jedné v dívčí. Svá želízka měla rozhodně v ohni i Česká republika. Oba dva poslední mistři Evropy jsou Češi, takže doufáme, že i letos obhájíme, že buď bude Čech nebo jeden z těch předchozích obhájí, už teď máme jednoho vítěze. Nejlepším českým jojerem je Václav Kroutil, který je mimo jiné mistrem Evropy z roku 2010. No, včera byla kvalifikace a s tím jsem postoupil z prvního místa, takže to mám fakt velkou radost, že jsem se dostal do finále. A dneska uvidíme, no, jak to dopadne. Rok od roku je to vždycky lepší a lepší. Je tady fakt spousta lidí a to nejenom jak mladých jojerů z České republiky, tak i hrozně moc významných světoznámých jmen z celého světa. Z Hongkongu, Japonska, Ameriky, odevšad. V České republice se možná příští rok uskuteční i historicky první mimoamerické mistrovství světa. Pokud by vyšlo všechno, tak by příští rok mohlo být v Praze mistrovství světa. Kdyby to totiž dopadlo, tak by to bylo fakt dobrý a pro český jojing i světový by to podle mě znamenalo hodně. Václavu Kroutilovi se bohužel nakonec zvítězit nepodařilo. Lepší než on byl Polák Wojciech Grzegorz. Přesto i druhé místo je skvělým úspěchem pro domácí barvy.